jsem viděl, já jsem viděl minule na rozhovoru, že nějaký cvrček ze Sobitu střel do éteru nějaké jako predikce. Jo, k tomu můžu jenom říct, že prostě Elijovy predikce a jeho analytické schopnosti budou asi jako tak dobré, jako ty jeho hráčské, čili žádné. A jako, jestli se snaží prostě nějaký drzej parazit provokovat nás jako Sinners, jo, tak mi jenom zkážu, že jako chlape, ty budeš rád, když se do toho finále dostaneš, jo. Teď už se začni modlit, po obědě, jak se dáš, tak se začni taky modlit, a ještě u večeře, potom, když se skončí, tak taky se modli, jo, protože když se náhodou dostaneš do toho finále, tak s tebe udělám slepičí polívku, tak jak to bylo minulou sezónu, a jak to tak už bude, jo. Takže toto, jako jestli tady se s náma někdo hrát. Takže mě je to jedno, kdo dostanu sobu s ničím. Dobrá. A to je, já bych chtěl být humble, jenže když tady někdo v rozhovorech na nás jako vytahuje takové věci, tak musím nějak odpovědět, ne. Dáte mi za pravdu, že jo? No, Kenny, máš to na ten prostor, nic